Toto je žebříček zemí světa seřazený podle ekonomické svobody. Česká republika se na něm umístila společně s Botswanou na nepěkném 52. místě. Je to výsledek 40-leté vlády komunismu a 23 let střídání vlád levice z rádoby pravicí. Na vrcholku žebříčku jsou země jako Švýcarsko nebo Nový Zéland, kde jsou nízké daně a málo regulací. Lidé v zemích s větší ekonomickou svobodou jsou šťastnější, bohatší a dožívají se delšího věku. Důvod proto je jednoduchý. Lidé vždy dokáží rozhodnout lépe o svých penězích, než by to za ně udělali politici. Cílem svobodných jako jediné politické strany je dostat Českou republiku po tomto žebříčku směrem nahoru, nejlépe do první desítky. Máme proto také jasný plán. Zrušíme nesmyslné daně, na kterých stát málo vybírá a představují byrokratickou zátěž. Zrušíme 26 zbytečných úřadů. Zbavíme občany spousty škodlivých regulací tím, že Evropskou unii vyměníme za Evropské společenství volného obchodu. Zajistíme, aby občané po švýcarském vzoru mohli v referendu zrušit každý špatný zákon. Nejvíce svobodným vadí zákony, které například obohacují majitele solárních elektráren nebo výrobce biopaliv na úkor nás všech. Ukončíme tyto legální krádeže a budeme vždy bojovat proti novým socialistickým experimentům. Volte číslo 2. Volte svobodné.